Krásný dobrý den všem. Dnes máme společně otevřít téma, které se zabývá komunikací pedagogů s rodiči, a to specificky komunikace pedagogů mateřských škol s rodiči. Já budu velice ráda, pokud se mi kdokoliv z vás ozve do chatu, když bude se chtít něčemu vyjádřit, vzhledem k tomu, že vlastně v rámci tohoto semináře že to není tak, že bychom měli možnost spolu mluvit na mikrofon, tak když byste opravdu něco chtěli do chatu, budu se snažit udržet to, abych stíhala to, co vy tam píšete, protože jak je vás hodně, tak i teď tam naskakuje jeden chat za druhým, za což jsem ráda, protože mě zdravíte. Ovšem může to být problematické, pokud budete hodně psát v průběhu, protože něco nemusím stihnout. Nicméně nebojte se, zůstanu s vámi, budete se moci ještě na cokoliv zeptat, i až bude seminář ukončen. Dala jsem do druhého i do posledního slajdu případně kontakt na mě, kdybyste ještě cokoliv potřebovali pořešit, abychom to spolu ještě případně dořešili, pokud by to nebylo třeba sděleno v rámci toho dnešního webináře. V rámci těchto seminářů a webinářů je standardní, že je časová dotace 1 hodinu. Nicméně, když jsem byla Národním pedagogickým institutem oslovena, zda by se zabývala komunikaci pedagogů s rodiči, tak jsem říkala, že je to opravdu téma natolik rozsáhlé, že za 60 minut nemám pocit, že by mohlo být sděleno to podstatné. Tak jsem si dovolila požádat o trošku rozšířenější časovou dotaci, tak doufám, že to vám nebude vadit. A ještě máte podstatný dotaz, vidím. Ještě prosím, než začneme, mám podstatný dotaz, budeme prezentaci dostávat nebo máte mě přepisovat? Tak vidím Petra, že píše, tak Petro, určitě jsem prezentaci poskytla, prezentace bude určitě poskytnutá i vám, technická podpora vám určitě zašla, jakým způsobem, zašlo vám ji na konci webináře, tedy nemusíte přepisovat. Nicméně tušku a papír mít u ruky můžete, protože já budu povídat spoustu věcí, kdy si myslím, že je důležitější, abychom se do té problematiky dostali tak, než abyste opravdu přepisovali, anebo abyste měli slajdy plné textu a nestíhali můj tok řeči a nestíhali slajdy. Takže bych chtěla, aby to pro vás byl hezký pohodový podvečer a abychom si společně tady udělali takové krátké zamyšlení nad tím, co v rámci té komunikace zažíváme, co bychom mohli třeba nastavit tak, aby ta komunikace byla efektnější, aby nám v té komunikaci s těmi rodiči bylo dobře a abychom se třeba dokázali i obrnit ve chvíli, kdy ta komunikace nejde třeba tak, jak jsme si představovali, a abychom si řekli, že se vlastně nic neděje, že komunikace není matematický vzorec a je to o tom získávat ty náhledy, získávat ty životní zkušenosti a někam to směřovat a někam to posílat tak, aby to bylo efektivní a zkoušet různé vzorce komunikační. A myslím si, že to není záležitost tak, jako že kolegyně řekne, mně funguje tohle, a vy si řeknete dobře, tak já to zkusím a ve chvíli, kdy to nepůjde z vás, tak to nebude ono. To, že sdílíme s kolegy, co funguje, co jde, co nejde, to je velice fajn, ale musíme si uvědomit, že také my jsme sami osobnosti, které mají nějaké vlastní osobnostní charakteristiky, mají nějaký temperament, mají nějakou zkušenost, mají nějaké zážitky, mají třeba i nějaké semináře komunikační za sebou a na tom všem stavíme. A to se všechno dává dohromady a to vytváří ten náš jedinečný komunikační vzorec, který
není přenositelný v tom smyslu, že nastavíme nějakou kuchařku a podle té kuchařky pojedeme. V tu chvíli nebudeme autentičtí, nebudeme pro toho rodiče uvěřitelní. Já nemám ráda, když mi třeba volají z nějaké školy a říkají mi, prosím vás, přijďte, dejte nám kuchařku na komunikaci s dětmi s ADHD, dejte nám kuchařku na komunikaci s rodiči. Tak vždycky říkám, že to nejde, že v komunikaci opravdu žádná kuchařka neexistuje. Tak vidím, že v chatu jsou nějaké podněty pro technickou podporu, protože tam mají někteří nějaký problém a myslím si, že pan Fejfar se vám velice intenzivně bude věnovat a že vám pomůže, abyste i viděli a abyste dobře slyšeli, kdy celý ten webinář je nahráván, tak kdyby byl nějaký třeba problém s obrazem a jenom byste mě slyšeli, tak si myslím, že není pak problém, abyste se k tomu záznamu nějakým způsobem dostali. Tak, pojďme si povídat, na co tedy zaměříme ten dnešní webinář. Tak cílem toho webináře je právě zvýšení vašich kompetencí v té oblasti, abyste se v té komunikaci cítili dobře. Společně si vyspecifikujeme třeba důvody možných nedorozumění, protože k nedorozuměním se dostáváme. Velice často to pramení jenom z nějakých rozdílných očekávání a já, protože se pak třeba dostávám už do hodně problematických situací, kde si mě pozvou, abych facilitovala nějakou komunikaci nebo dokonce, aby tam byla mediace mezi školou a rodinou, tak to už jsou pak opravdu zásadní problematické komunikační faktory, které, ale když rozklíčujeme, tak vždycky na počátku bylo nějaké drobné nedorozumění. Něco, co jsme třeba nevyřkli, něco, co jsme neřekli nahlas, a díky tomu, že jsme si to třeba každý trošičku jinak vysvětlili, anebo každý jsme měli jiné očekávání, tak mohou vzniknout i velice, velice nepříjemné konstrukty v tom, co si která strana myslí. A ve chvíli, kdy si myslíme, že oni si myslí, dostáváme se do té problematiky toho vnitřního konfliktu, v kterém pouze domýšlíme, bohužel pak může z něčeho takového vzniknout konflikt obrovský, kdy si pak třeba rodiče podávají stížnost zřizovateli České školní inspekce. Tak pojďme zkusit se zamyslet i nad těmi očekáváními. A v rámci semináře bych byla moc ráda, kdybychom si společně ještě zvládli odpovědět na otázky, jak rodiče informovat, jak jim sdělovat citlivý obsah, jak rodiče pochopit a podpořit, ale zároveň třeba nasměrovat k tomu, co potřebujeme. A jak na to celkově, abychom si porozuměli, protože já jsem přesvědčená, že právě dobrá informovanost všech stran je základ toho, aby nám tam všem bylo dobře a hlavně, aby v té mateřské škole se cítili dobře i ty děti. Ono ve chvíli, kdy máme nějaký konflikt s rodičem, nebo je tam nedostatečná nebo neefektivní komunikace s rodičem, tak dochází k tomu, že se to přenáší i na to dítě. Spoustu rodičů neumí vytěsnit to, aby třeba tyhle věci vůbec neverbalizovaly před dětmi nebo aby se o tom nebavili před dětmi. A pak vidíte, že i ty malé děti jsou schopni někdy vám do očí říct, ale mamka říkala, že to nemám poslouchat, ale taťka říkala a podobně. Tak pojďme se podívat na to, co je vlastně ten základ, na kterém je dobré stavět, protože je třeba si uvědomit, že my musíme tu komunikaci stavět opravdu od základu. My nemůžeme začít stavět nějakou střechu, když nám chybí základy u domu a je to úplně stejné i v té komunikaci. My potřebujeme začít stavět úplně od toho základu, úplně od té chvíle, kdy nám rodič do té mateřské školy s tím dítětem přichází a v tu chvíli tam jako pedagog, jako odborník zaštiťuji
odbornost, ale abych pro toho rodiče byla opravdová a uvěřitelná, tak ten rodič také musí o mě něco vědět a z toho důvodu je tam také důležité, aby tam byla vzájemná informovanost obou stran. Vidím, že v chatu naskakují další informace, nikomu se neukazuje jméno, to zase je to opravdu všechno na technickou podporu, není to směrem ke mně, myslela jsem, jestli nechcete sdílet něco, co souvisí právě s tím základem efektivního nastavování té komunikace. Tak když jsem byla u toho, u té vzájemné informovanosti, prosím vás, o tomhle musíme v té mateřské škole velice intenzivně komunikovat. Musíme se bavit o tom, co chceme předávat za ty informace, jaké informace by ten rodič měl mít, protože vyvážit tu vzájemnou informovanost je podle mě to nejdůležitější, protože chybou je i přehlcení rodiče informacemi. Rodič musí mít informace, ale zároveň, když je budeme hltit každý den někdy nesmyslnými a zbytečnými informacemi, tak ten rodič už pak není schopen vypíchnout ty podstatné. A o tom je také to, abychom si nastavili efektivní komunikační kanály. Ty efektivní komunikační kanály by měly být nastaveny tak, abychom přemýšleli o všech rodičích, abychom přemýšleli o dostupnosti informací pro všechny rodiče dětí naší mateřské školy a z toho důvodu ten informační kanál nemůže být jeden. Těch informačních kanálů bude více. Jsou rodiče, kteří nám jenom ráno proběhnou šatnou a rychle utíkají a nemají čas se dívat na nástěnku a nemají naprosto žádný problém s tím si zhlédnout věci na internetu. Takže i toto musím volit a brát v potaz. A jsou zase rodiče, kteří třeba ani přístup k internetu nemají, nebo to nepovažuji za efektivní a ta informativní nástěnka v té mateřské škole je pro ně stěžejní a je pro ně důležitá. Je hodně důležité přemýšlet o tom, kam umístím informativní nástěnku. To je také věc velice důležitá a jestli ta informativní nástěnka bude třeba v šatně a bude jenom pro tu jednu danou třídu, nebo bude jedna informativní nástěnka pro celou školu mateřskou, to může být pouze v případě, že ta mateřská škola je opravdu malá s dvěma, s třemi třídami, ale pokud je to větší mateřská škola, tak už nevidíme jako efektivní mít jednu nástěnku. A musíme velice intenzivně přemýšlet i o uspořádání té nástěnky a přemýšlet i o tom, jak tam budeme ty informace rozvrstvovat. Tohle členění a dělení je důležité i z hlediska toho internetu. A zároveň informace, které jsou na internetu, tak by se také měly objevit na té nástěnce, aby někteří rodiče jako neměli tu informaci dřív nebo neměli ji dostupnější, druzí zase neměli později, protože někdy se setkáváme s tím, že i rodiče vedou rozsáhlé diskuze o tom, kde vy jste se to dozvěděla, jak to, že jste se k tomu dostala dříve, jak to, že vy víte, že děti jdou do solné jeskyně, jak to, že my to nevíme. Někdy je to opravdu složité, když říkám solná jeskyně, napadl mě rovnou příklad z praxe, kdy paní učitelka rozepsala na nástěnku, že je možné, aby se rodiče zapisovali, ti, kteří budou chtít, aby děti šly do solné jeskyně a bylo tam pro dost dětí dost termínů, ale nemohly jít všechny děti v jeden termín. Maminka, která zjistila později, že děti jdou, tak zuřivě zaškrtala ty děti, co už tam byly napsané a přepisovala se přes ně a dělala opravdu velké problémy s tím, jestli ona měla dostatečně včas veškeré informace, že si nepřeje, aby její dítě šlo až ve čtvrtek, když mohlo jít v pondělí a další problémy, které vlastně nemusí vyvstát ve chvíli, kdy máme nastaveno, ano, všichni se k té informaci dostanou ve stejný čas, nebo oni se k ní nedostanou ve stejný čas, ale já mám
mám pak napsáno, ano, já jsem to měla tady v ten a v ten čas, na internetu to bylo také v ten a v ten čas a je to na rodiči, kdy ten rodič si tu informaci zajistí, kdy ten rodič se k té informaci dostane. Nicméně, když jsem hovořila o nástěnce a i o internetu, což jsou dva komunikační kanály, spoustu škol má už dneska i další, už vím, že jsou mateřské školy i na Teamsech a že třeba komunikují i přes jiné platformy, takže těch komunikačních kanálů už může být docela velké množství, tak ve chvíli, kdy máme nastavené tyto komunikační kanály, tak je nutné, abychom si nastavili i to, jaká bude struktura, jak to bude vypadat. Jestli to je dostatečně přehledné, jestli důležité informace jsou velké. Důležité informace by měly být nastavené tak, že jsou ve středu té obrazovky nebo jsou označeny nějakou aktualitou. Méně důležité informace by rodiče měly mít zase na stálém místě. Tak třeba to, co rodiče hledají, ale není to nic, co by říkalo v tomto týdnu, půjdeme tam a tam, tak je třeba to, kde máme sepsaný jídelní lístek. Tak to rodiče hledají, děti chtějí vědět, kde, co budou mít k jídlu. A v tu chvíli já musím opravdu mít z hlediska té vzájemné komunikace nastaveno, ano, jídelní lístek máme vždycky vlevo dole. A neměla bych ho mít jednou vlevo dole, jednou vpravo nahoře. Měla bych udržovat tu jistotu té informace, že ta informace bude stejná. Naskakují mi tam nějaké informace v chatu. Opět je to asi v podstatě pro technickou podporu. Tak. Takže zopakuju jenom strukturovanost, to je důležité z hlediska těch komunikačních kanálů, přehlednost a to, co je podstatné, tak by mělo být velké. Pozor také na přílišné zdobení. Nástěnka, která je plná třeba krásných ozdob k danému období, ať už je to jaro a budou tam kytičky nebo nějací motýlci, nebo je to podzim a budou tam samé listy, tak vlastně ta výzdoba té nástěnky informační by nám neměla převážit tu informaci, kterou my chceme předávat, protože někdy to opravdu vypadá tak, že v rámci té krásné výzdoby, to máme nádherné, ale mezi tou výzdobou se ztratí ty podstatné informace. Tak to jenom k těm efektivním komunikačním kanálům, které si každá ta škola nastavuje podle svých zvyklostí, ale zároveň je velice důležité, aby každá ta mateřská škola měla nastavenou i tu informovanost rodičů o tom, jaké komunikační kanály používáme. Jo? Takže o tom jsou právě ty úvodní třídní schůzky. A v rámci těch úvodních třídních schůzek my můžeme prostě těm rodičům říct, podívejte se, informace najdete tam, tam, tam. To je také ta vzájemná informovanost. Zároveň já pak budu mluvit o těch počátečních informačních třídních schůzkách, kdy je hodně důležité, abyste si s těmi rodiči nastavili i to, že vy jim informace dáváte, a také chcete, aby oni poskytovali informace vám, aby jste měli informaci třeba o tom, jak oslovovat jejich děti, jak oni to své dítě oslovují, tedy nastavování, to oslovování těch dětí, aby ty děti se v té adaptační fázi v té mateřské škole cítily dobře, tak je fajn, pokud to dítě je oslovováno stejně jako třeba doma. Do té dobré komunikace nebo dobré spolupráce školy s rodiči vždycky patří ta efektivní komunikace. V podstatě jakákoliv spolupráce s tou rodinou stojí a padá na té komunikaci. Ve chvíli, kdy se nám nebude dařit navázat s těmi rodiči komunikaci, tak se nám nebude dařit se domluvit ani s těmi dětmi. Je to hodně o tom, abychom i my
byly opravdový a pravdivý, to je to, o čem jsem už hovořila, abychom si na něco nehráli, ale aby tam opravdu byla a čišela z nás ta odbornost, ta pravdivost a opravdovost, a tomu se říká odborně kongruence a konzistence. Kongruentní jsem ve chvíli, kdy jsem uvěřitelná, uvěřitelná jsem ve chvíli, kdy ten rodič za mnou jakoby nevidí žádnou záludnost. Říká se tomu, že vlastně, když to řekneme nějakým lidovým rčením, tak je to opravdu o tom, že když sama hovořím o tom, že by to takto mělo být, tak to také tak dělám a také si to tak myslím. A když to tak nemám, tak k tomu je to lidové rčení, že někdo káže vodu a pije víno. No, takže bych neměla se stavět do role, kdy nebudu opravdivá, neměla bych se stavět do nějaké inkongruence, to znamená do toho, že bych tomu rodiče sdělovala nějaké informace, ale sama si myslela úplně něco jiného, protože to je čitelné. A také z hlediska toho navazování kontaktu s tou rodinou je důležitost konzistence. Konzistentní jsme, když naše předchozí sdělení koresponduje s tím následným sdělením. A ta konzistentnost by neměla být jenom z naší strany, ale ta konzistentnost by měla být ze strany všech paní učitele. Když já něco požaduji, kolegyně to také musí vědět a měla by to požadovat také. Když kolegyně, která je se mnou na třídě, to má jinak a já taky, tak pokud je to zásadní pravidlo, tak bychom se měli určitě domluvit a neměli bychom být směrem i k těm dětem, i k těm rodičům inkonzistentní, protože pokud každý chceme něco jiného, tak pro to dítě vzniká obrovský chaos a pro toho rodiče ještě větší. Takže předchozí sdělení s následným sdělením, emoční stabilita, která je velice důležitá, protože ta souvisí s konzistencí. Pokud by to bylo tak, že budeme mít nějakou kolegyni, která je třeba na hraně syndromu vyhoření, jeden den všechny děti miluje, druhý den je z toho pološílená, tak i to střídání nálad není úplně ideální stav a i ta konzistence v té emoční stabilitě je z hlediska té dobré komunikace velice důležitá. Dala jsem si na tento slide i bod, který jsem nazvala budování důvěry, protože to si myslím, že je důležitá součást v pedagogické komunikaci, ale i v komunikaci s rodiči, protože důvěru můžete ztratit okamžitě něčím, čímkoliv, co bude neadekvátní. Nicméně budování důvěry trvá dlouho, takže takový ten dobrý vztah s rodiči i s dětmi se vytváří po nějakou dobu. Kdežto ten negativní vztah se může vytvořit velice rychle a pak to, aby nám důvěřovali, už je mnohem složitější proces. Takže tu důvěru budujeme na společných tématech. Hledáte společná témata a vždycky je najdete. Když je to i o tom, že když ten rodič přichází, pozdraví, tak já vím, že je to náročné roztříštit tu pozornost, vnímat jedním okem ty děti a druhým okem vnímat toho rodiče, ale i jenom to, že prohodíme pár vět, což se dneska v managementu nazývá small talking, je to takový ten malý rozhovor nebo rozhovor o ničem, tak už jenom to, že ten rodič má pocit, ano, paní učitelka o mě ví, paní učitelka si mě všímá, nebo i jenom to, když řeknu, jak se máte a podobně, tak vlastně vytváří už nějaký neformální vztah. A na tom to můžeme nastavovat, na tom to vlastně můžeme posouvat a hledat tu cestu, abychom si porozuměli, abychom společně pak navázali ve chvíli, kdy třeba bude nějaký problém. Ono je právě důležité, abych s tím rodičem nekomunikovala, až když jsou problémy,
Ale abych s tím rodičem komunikovala vlastně naprosto nezávazně o tom jeho dítěti a o čemkoliv už vlastně v průběhu a aby ten rodič necítil ze mě jakékoliv ohrožení, protože ve chvíli, kdy si rodiče nastaví ve vlastní hlavě, paní učitelka s námi mluví jenom, když je něco špatně, tak je to problematické, protože v tu chvíli už vlastně všichni mají pocit jako, aha, pozor, něco mi chce, takže to znamená, že si na něco bude stěžovat, nebo že moje dítě v něčem nevyhovuje, nebo že něco není v pořádku. S tím souvisí i takové to, že ať chceme nebo nechceme, tak musíme nechat stranou jakékoliv osobní sympatie nebo antipatie. Jsme profesionálové, tím pádem bychom měli být nestranní, neměli bychom ty rodiče jakkoliv soudit. Já se bohužel někdy setkávám s velice nepříjemnými situacemi i z hlediska takového toho kotvení v tom pedagogickém tunelu někteří přenášejí informaci a přenášejí naprosto neadekvátním způsobem. Setkávám se s tím hlavně u asistentek. Kromě jiného také učím ve studiích pro asistenty pedagoga a bohužel se setkávám s tím, že třeba asistentka odsuzuje rodiče nebo odsuzuje dítě a já ji vždycky říkám, můžete mi říct, jak jste na to přišla. No paní učitelka říkala, že ty rodiče jsou hrozní. Tak vždycky říkám, nesuďte rodiče, nesuďte je v žádném případě a té asistence vysvětluju, pokud by ten rodič se o to dítě vůbec nestaral, byl tak hrozný, tak vy jako asistentka tam stoprocentně nebudete, protože ten rodič by nešel s dítětem do pedagogicko-psychologické poradny, neobjednal by ho do té poradny, nešel by s ním na vyšetření, vůbec by to nedotáhl do toho, aby tam bylo doporučení ke vzdělávání a aby tam bylo doporučení toho asistenta pedagoga. Takže i nastavit takové to, ano, já můžu vnímat, že ten rodič se chová úplně jinak, než já bych třeba chtěla, než jak já bych si představovala. Nicméně, já mám právo situaci popisovat, ale nemám právo toho rodiče soudit. Zrovna tak se nikdy nesnažte té rodině řešit její problémy. Paní učitelky někdy jsou vtahovány rodiči do toho. Podívejte se, my se rozvádíme, já bych chtěla, ten táta je hrozný a tak. Nenechte se do tohohle vtahovat. Oba rodiče jsou zákonnými zástupci, vy nikdy nevíte, co se v té rodině děje. Vyhraďte si případně čas na nějakou komunikaci třeba s oběma těmi rodiči, pokud to jen trošku jde, ale zase vím, že se setkávám s tím, že zrovna minule mi jedna nešťastná paní ředitelka popisovala situaci, kdy dítě ve střídavé péči obou rodičů, dítě se ve školce fotilo, maminka zaplatila ty fotografie, přišel tatínek a paní učitelka se zeptala, už jsou hotové ty fotky, chcete fotky? A tatínek řekl, ano, samozřejmě. A paní učitelka řekla, platila je maminka. A on řekl, to nevadí, my si to spolu vyřídíme. No a tak dala fotky tatínkovi. Za týden přišla maminka, scháněla se po fotkách, byly předány druhému zákonnému zástupci tatínkovi. Byla veliká show kvůli tomu, co si dovolili vydat fotky toho dítěte tatínkovi, když maminka na ně má větší právo než tatínek a podobně. Takže někdy je to hodně složité a někdy musíme ustát náročné komunikace i z hlediska toho, že ta rodina má svá specifika, své problémy. Nicméně nezapomínejme na to, že zákonnými zástupci toho dítěte jsou oba rodiče a my máme povinnost komunikovat se zákonnými zástupci pouze, kdyby ten rodič byl zbaven soudem rodičovské odpovědnosti,
tak on má právo se ptát na to dítě, ale my mu to dítě nemůžeme vydat. Jo? Ale to už byste opravdu museli mít v soudním rozsudku a v rozsudku byste tam museli mít napsáno, že rodič byl zbaven rodičovských práv ze závažných důvodů, většinou je to přitýrání dítěte, dehonestování dítěte, ale pokud jsou rodiče běžně rozvedení, tak tohle většinou se v těch rozsudcích v žádném případě nenachází. Tak, je to hodně důležité tu komunikaci nastavit na začátku, abychom si uvědomili, že ten rodič musí mít také na začátku veškeré informace, protože když je ztracený, hledá tu informaci, doptává se dalších maminek, jak by tu informaci získal, tak to může být problém i pro nás. A také na počátku vidím z hlediska rozvoje té komunikace nebo efektivity v té komunikaci to, aby bylo už na počátku verbalizováno vzájemné očekávání. My si to třeba děláme tak, že já do spoustu mateřských škol tady u nás v okolí chodím na taková komunitně osvětová setkávání s rodiči, kdy ta komunitně osvětová setkávání jsou taková setkávání, kdy třeba společně tvoříme s dětmi a s rodiči, anebo děláme to, že třeba už ten první začátek nastavujeme tak, že rodiče ve skupinkách napíší, malujeme si dům, právě stavíme dům, tak namalujeme si do těch základů, co chceme a co očekáváme a ty rodiče si tam vyspecifikovávají, co očekávají od mateřské školy a paní učitelky pak vlastně vyspecifikovávají, co očekávají oni od rodičů a pak to sestavujeme do společných pilířů a zastřešujeme to tím, že já jako odborník jim k tomu řeknu nějaký svůj vlastní náhled a musím říct, že jsme si ze začátku mysleli, že ty rodiče nebudou chodit a že naopak jim to dneska hodně chybí v době, kdy se takhle nemůžeme setkávat v té koronakrizi a říkají, že už se těší na rodičovské kavárny a doptávají se paní ředitele, kdy zase budou rodičovské kavárny. Dokonce jsme s jednou mateřskou školou si to teď dělali tak, že jsme vlastně po týmsech si dělali takovéhle vzájemné komunikace. To je hodně důležité, abychom nastavili vůbec to, že se na nějakých očekáváních sejdeme, že najdeme nějakou cestu k tomu, ano, tohle můžeme zastřešit, tohle ano, ale tohle vaše očekávání je trošku nad rámec mateřské školy, to třeba patří rodičům, tohle vaše očekávání je super a možná můžete očekávat ještě toto. A zase ti rodiči si tam k tomu mohou říci své, tak zkuste si mi napsat jenom do chatu, já to budu rychle číst, já si na to vezmu brýle. Jaká si myslíte, že mají očekávání rodiče? Na čem se většinou sejdou? Nebo jaká mají očekávání ti vaši rodiče v té mateřské škole? Klidně mi to tam pište. A Lucka mi píše, že dům s očekáváním je hezký nápad. Super, já to jsem ráda, že se vám to líbí. Abychom jim pohlídali děti. Spokojené dítě, píše Hanka. Tak co dalšího mi tam naskočí? Příjemná paní učitelka, výborně, individuální péče, perfektní, píšete to, co opravdu rodiče píše, děti připravené do školy, rozvíjet jejich děti, stále usměvavé, plné energie, chválící a rozvíjející, hlavně neřešit problémy, ano, to také spoustu rodičů by chtělo, aby se to vyřešilo za ně. Abychom dohnali to, co oni nezvládli. Někdy opravdu to, co píšete, Naďo, někdy to tak je, že ten rodič říká, ale to je naučíte v mateřské škole. Aha, někdo chce, aby se dítě naučilo podepsat. Zatím jsem se s tím nesetkala při těch očekáváních rodičů.
Rodiči často neumí vnímat moše jako vzdělávací instituci, vnímají jako hlídání. Zlepšit komunikační schopnosti, ano, spoustu rodičů chce, protože dneska těch dětí s logopedickými problémy je obrovské množství a oni si myslí, že to zastřeší vlastně ta mateřská škola. Dobré klima, převýchova dítěte, abychom jim děti vychovali. Bohužel někteří rodiče to tak mají, aby se její dítě cítilo v bezpečí, necítilo se špatně a necítilo se smutně, aby se naučilo jíst ve školce. Někdy čekají zázraky, výborně, Lucko. Ano, někdy čekají zázraky. Někteří chtějí opravdu dlouhou otevírací dobu. I s tím jsem se setkala, že někteří rodiče by chtěli, aby dítě v 7 ráno nebo v 6:30 ráno tam dali a aby pro ně chodili až v 8 večer. I to jsem viděla jednou, že byl nápad jednoho tatínka. Individuální péči připravit dítě na vstup do školy. Ano, vesměs se ta jejich očekávání takhle kryjí. Nenašla jsem tam očekávání, které mi píší třeba při tvorbě těch domů, v těch komunitně osvětových setkávání, mi píší ty rodiče nejčastěji. Úplně nejčastěji mi tam ti rodiče píší, že chtějí, aby paní učitelka měla ráda jejich dítě. Jo, to je, ono to vychází z toho, co vy jste psali, že opravdu v dotazníku mi jeden rodič uvedl, že by chtěl zajistit snídaně pro děti. To je krásný, Lenko. A je vidět, že zase s těmi rodiči komunikujete i v rámci těch neformálních sdělení, kdy někdy rodič třeba nechce říci, ale v evaluačních dotaznicích, když je to třeba anonymní a háže vám to do bedny přání, kdy já mám udělanou takhle i na internetu vlastně schránku e-mailovou, aby mi tam mohli i do té e-mailové schránky psát, aby se cítili dobře, tak tam mám napsáno důvěrné zavináč a naší organizaci. Takže tam mi píší i anonymně a já jim na to odpovídám. A to, když Gabina píše, že čtu něco, co ona nevidí. Je to chat, jenom si zobrazte chat, když tak s technickou podporou si vykomunikujte. Chat nám tam naskakuje, ale musíme si ho zobrazit. Jo? To je na horní liště, kdy vlastně, když klikneme na ty tři tečky, tak pod těmi třemi tečkami je chat a to si můžeme zobrazit. Píšete, že u některých rodičů by chtěli internátní školky, oni už jsou i internátní školky. No, tak jako dokonce jsem se setkala s tím, že třeba rodiče, kteří jsou hodně dobře finančně zabezpečeni, tak jsem se setkala u jedné mateřské školy, že jim opravdu nabízí to od brzo rána do pozdě večer a že někteří rodiče jsou schopni si zaplatit i za sobotu. Já, protože se zabývám intenzivně i poruchami attachmentu, navazování citové vazby na primární osobu a vtištění citové vazby a ACE, adverzní poruchou dětského věku a adverzní poruchou v oblasti přijetí a hodně pracuji i s pěstounskými dětmi, tak jsem z toho docela zoufala, když to dítě jako nemá tu svoji primární osobu a nemá primární pečující osobu a nemá tam navázanou tu základní citovou vazbu, což se vám projevuje i v té mateřské škole, ale je úžasné, že spoustu z vás vlastně těm dětem saturuje tu lásku a péči a pak nemáme velké problémy v tom, aby ten člověk se nám normálně vyvíjel do života. Jo? Takže někdy je to hodně těžké, pokud ten rodič má dítě jako doplněk, protože už má všechno a chybělo mu už jenom to dítě, ale ten doplněk mu jaksi překáží. Ale já doufám, že většina těch rodičů není takových a většina rodičů opravdu má své dítě ráda a přizpůsobí ten život tomu, abychom dokázali v tom životě se pohybovat ve všech těch rolích. Děkuju moc za ta očekávání, která jste mi napsala, že mají rodiče, protože vesměs to tak je,
Některá ta očekávání jsou neadekvátní a pak těm rodičům my nenásilnou formou, spíše vlastně v rámci takových těch aktivitek v těch komunitně osvětových setkáváních říkáme, co je důležité, aby ten rodič s tím dítětem zvládal. A to už je nastavování těch našich vzájemných očekávání. My nenastavujeme to, že bychom řekli, ale maminko, to jako nejde, to děláte špatně. Ale nastavíme to, aha, a my máme taková očekávání a myslíte, že se v nich můžeme sejít a hledáme ty společné cesty. No, takže tam se pak krásně sejdeme, když dokážeme ta očekávání zverbalizovat. Někdy pomáhá úplně na takových těch prvních informačních třídních schůzkách, že si paní ředitelka nebo paní učitelky vezmou ty naše domy z těch komunitně osvětových setkávání, kdy vlastně už na těch domečcích říkají, jiní rodiče to mají tak a tak a oni by chtěli to a to a my to máme tak a tak a takhle se na tom sejdeme. To je hodně důležité, protože tam nenastoupí třeba paní ředitelka a neřekne, podívejte se, mateřská škola od vás chce to, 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 to. A ten rodič už se staví na zadní a říká, takže oni nám budou nařizovat, oni nám budou poroučet a tak a začnou z toho mít trošičku problém. Píše Alena, já jsem si sundala brýle, Alena píše, zajímá mě téma pravidelných konzultací v Maša. Aha, ty informační třídní schůzky jsou jakoby pro rodiče povinné, když ono to nejde nastavit jako povinné, kdo přijde, přijde, ale a pak jsou ta komunitně osvětová setkávání, která vesměs mohou být ze šablon, nebo si někdy paní ředitelky na ně schánějí jiné finanční prostředky s tím, že si mě tam zvou jako odborníka zvenčí, ale zase už spoustu rodičů mě tady zná, takže oni za mnou jdou a jdou za mnou rádi. Takže si nastavujeme různá témata, kdy do těch témat patří třeba vzájemná efektivní komunikace, nebo jak komunikovat se svým dítětem, nebo právě to, budeme si stavět společný dům, nebo hledáme společné cesty. Jo? Je to v podstatě vždycky založené na tom, že si tam něco malují děti, malují si s nimi rodiče, vždycky to vytvoříme, nebo tvoříme, nemusíme vždycky jenom malovat. A pak vlastně děti dáme do vedlejší místnosti, kde si děti hrají, paní učitelka jedna tam s těmi dětmi je a my s ostatními paní učitelkami, s ředitelkou školy mateřské a s těmi rodiči dotváříme další věci. A zabýváme se tam i takovými věcmi jako osobnostními charakteristikami dětí, způsobem motivování dětí. A je úžasné to, že ty rodiče to opravdu chtějí a že už se to stalo jakýmsi zvykem, že ty rodiče opravdu na takovéhle neformální komunikační schůzky chodí a že se na ně i těší. A dokonce už jsem se setkala s tím, že tam i přiběhl tatírek asi s balíkem mlíka, říkal, že má dneska koupit mlíko, že to nestíhá, jestli si ho tam někde může položit, ale že chtěl přijít. Jo? Což je zajímavé, ze začátku před takovými 5 lety nám tam vůbec nechodili tatínci, ale najednou nám tam začali chodit tatínci a máme tam i docela dost tatínků. A je to, Katka píše, zrovna přemýšlím nad tím, jaká očekávání by měla mít mateřská škola. Máte tip na nějaká základní? Spíše mi jde o formulaci k tomu, jak to říci rodičům. Aha. Jo, Katko, děkuju za ten podnět. Je to o tom, že bychom to měli verbalizovat pozitivně a většinou říkáme jako takové očekávání, že bychom byli rádi, kdyby rodič měl zájem o ta setkávání s paní učitelkou, že bychom byli moc rádi, kdyby oni dětem vytvářeli takové pozitivní, podnětné prostředí a že když třeba neví, jak na to třeba se vztekem a se vzdorem, takže můžou přijít na to naše komunitní setkávání a že jim poradíme, že budeme moc rádi, když dítě bude chodit v pozitivně naladěných emocích a tohle těm rodičům říkáme taky. Já jim vždycky říkám třeba příklad toho, jak je to těžké, když tomu dítěti popírají jeho emoci, když to dítě třeba brečí a říká, já nemůžu, já jsem unavená a maminka ho vleče za ruku a říká, nemůžeš být unavená, spala si celou noc a holčička, ale já jsem unavená strašně moc a vlastně to dítě tam přijde v totálním emočním těžkém rozpoložení a
Učíme tu maminku, že by bylo dobrý tomu dítěti potvrdit tu emoci a říct třeba, co nic neděje, já jsem taky někdy unavená, já to chápu, že jsi unavená, ale víš, do školky se chodit musí a já taky teď musím jít do práce a tak to řekneme paní učitelce, že jsi unavená. Jo, a vlastně tam naprosto nenásilně řešíme takovéhle věci, kdy pak dochází k tomu, že ten rodič nám je vlastně už nápomocen, že to dítě už tam přijde mnohem lépe naladěné, že když nějaká Tereska, Anička, Hanička, kdokoliv pláče, třeba já jsem unavená, ale ne, já už nemůžu, paní učitelka řekne, jo, to se někdy stává, tak si tady hačni, za chvíli ti bude dobře, ale už to dítě nemáme tolik rozhozené od těch rodičů, protože ten rodič už ví, jak třeba komunikovat, jo. Pak také jako očekávání mateřské školy říkáme třeba, že bychom byli rádi, kdyby rodiče byli ochotni řešit s námi jakékoliv problémy, takže ve chvíli, kdy mají pocit, že to dítě má problém, tak bude fajn, když to s námi bude řešit a že od toho rodiče očekáváme, že nám bude naslouchat, když my s ním něco budeme chtít probírat. Jo? Takže to jsou takové ty základní očekávání. Ono do tohohle, co jsem řekla, tak ono se tam schová strašně moc věcí a zároveň ten rodič nemá pocit, že ho chceme mentorovat, že mu nějakým způsobem chceme ubližovat, že mu chceme říkat, jak on by měl být lepší rodič, protože to je velice často. My chceme pomoci a ten rodič se staví na zadní a říká, jo, takže ty mi chceš říct, že jsem špatný rodič. Jo? Takže ono, když tam už nastavíme na začátku tu intenzivní komunikaci a nabízíme ty možnosti, někdy je to i tak, že třeba paní ředitelka mi řekne, pošeptá do ucha, řekne, tahle maminka tam má obrovský problém s tou holčičkou. A pak i, anebo mi to řekne předtím, že jo. A pak, když tam ta maminka je, tak on taky říkají, a nechcete tady s paní doktorkou Burdovou chvíli počkat a třeba se zeptat na to, když to, jo, vlastně ji navedou do toho, aby ona tam se mnou zůstala a aby ona si o tu pomoc řekla. Já vlastně už od té paní ředitelky často vím dopředu a udělá se to tak, jakože my vám můžeme pomoci a já jí řeknu, tak povídejte. A když ji nechám mluvit, tak vlastně ona mi řekne, jaký problém ona má. Někdy ten problém ona vidí třeba úplně jinak než to mateřská škola a pak si nastavujeme to, abychom se sešli. No, je to hodně o tom hledání těch společných cest. Pak o tom, aby ty děti vůbec dodržovaly pravidla, která v té školce jsou a která jsou nesmírně důležitá, protože já vždycky říkám, že jsou důležitá pravidla, limity a hranice s láskou a péčí. Martina, myslím, píše, že poslední dobou mám pocit, že my ani nesmíme mít nějaká očekávání. Někdy je to hodně těžké, protože ten rodič má nastaveno, zvlášť pokud je to takový rodič, který někde sdílí tátu parťáka a podobné šílenosti, kdy jsou různé blogy, kdy rodiče píšou, jak mají všechny práva a my žádná práva nemáme. Ono je to o tom dneska opravdu to nastavit tak, aby rodič měl pocit, že je to vlastně ve prospěch jeho dítěte a je to hodně dneska o té facilitativní a mediační komunikaci, kdy když zvládám tento způsob komunikace, tak i věci, které třeba nejsou úplně pozitivní a nejsou úplně skvělé, tak dokážu tomu rodiči předat tak, aby ten rodič měl pocit, že mu nějakým žádným způsobem neubližujeme. A zase ta verbalizace těch pravidel na počátku je velice, velice důležitá. Když já mám nastavená pravidla a už od začátku rodičům je vysvětlím, seznámím je s těmi pravidly, tak já vždycky těm rodičům říkám, když se dítě seznámí s pravidly na počátku svého života, když umí v těch pravidlech fungovat, nemá problém fungovat v pravidlech v dospělém životě. A zároveň jim říkám, že to není o tom, vychovat, jak oni říkají v uvozovkách, osobnost. Jo? Oni říkají osobnost dětem, které jsou bezlimitní a bezhraniční. A já jim pak na příkladech ukazuju, jak tyhle bezlimitní a bezhraniční děti jsou zoufalé. Oni jsou více úzkostnější, oni se více trápí. Proč? Protože oni nemají ve svém životě jistotu a bezpečí. Ono vlastně ukotvení v pravidlech nám dává ty jistoty. A tam, kde víme, co můžeme, tam se cítíme bezpečně. Takže těm rodičům verbalizovat a vysvětlovat, i proč ta pravidla takhle máme,
vysvětlit jim, jak očekáváme, co je nutné dodržovat, ale proč? Prosím vás, i ten rodič musí vědět, proč. A ono to je někdy vtipné. My všichni víme, jak se máme chovat, ale někteří to neví. Pro některé je to úplná novinka, když jim to řekneme. Jo? Pak také dbát na to dodržování pravidel, a aby ta pravidla šla a dala se a byla funkční, tak těch pravidel musí být málo. V mateřské škole maximálně 5. Ale jsou to pravidla, která jsou stěžejní, ty děti je vidí na obrázcích, umí je verbalizovat, pochválí se za pravidla, celá třída si zatleská, jsou to taková ta pusinková, ručičková, tak aby ty dětičky věděly, když něco neplní, tak jenom ukážu na obrázek a pochválím to dítě, pokud se chová tak, jak má. Ale to bychom se dostávali k jinému semináři, to je o amygdale, hypokampu a o vnitřních neurostrukturách mozku, aby mi děti fungovaly tak, jak já chci, tak musím vlastně na podkladě těch vnitřních neurostruktur mozku programovat toho jedince tak, aby to pro něj nebylo ohrožující, a ve chvíli, kdy já mu nastavuju, ano, toto není ohrožující, tak ten jedinec je schopen to plnit. A někdy jsou rodiče úplně překvapeni, jak jejich dítě funguje, a není to na podkladě zákazu a příkazu, ale je to na podkladě poznatků neurovědy, tak, aby vlastně ten človíček sám měl pocit, ano, to není ohrožující, ano, to je fajn a z toho mám výhodu a díky tomu šel kupředu. Ale neurověda funguje i u dospěláků, takže já takhle můžu vlastně pracovat i s tím rodičem, i když s ním samozřejmě nebudu mluvit jako s dítětem. Důležité je také umět se správně ptát a naslouchat tomu, co ten rodič říká, protože tam já velice často pochopím, co se děje, a jsem schopná pochopit i příčinu třeba chování toho dítěte. Naskočila mi od Martiny, nebo taky, co a jak dítě chce. Přesně. Velice dobře taky zjistím, když naslouchám, co a jak dítě chce. A někdy i díky tomu já můžu lehce ohnout tu cestu, jo? Že díky tomu já najednou zjistím, jak to může být, anebo se k tomu můžu vyjádřit se směrem k tomu rodiči. Uvědomme si, to je to, co mám na dalším slajdu, že to povolání pedagoga je hodně náročné i z toho důvodu, že patří k profesím, které upoutávají pozornost, a tu pozornost nejenom dětí a rodičů, ale i nejširší veřejnosti. My nic neuděláme s tím, že jsme pořád pod úhlem nějakého drobnohledu. Tak je, no, když někam půjdete, oni budou vědět, kde jste byli, co jste dělali. Je to hodně i o tom, že dneska hodně sdílejí o nás na těch sociálních sítích. Já úplně nesnáším takový ty příbramský maminy, benešovský maminy a další maminy, kde jako je fajn, když ty maminky sdílejí, ale úplně nejhorší věta pro nás, pro pedagogy, je: maminky, pomozte! Paní učitelka na něj ošklivě kouká. Některé paní učitelky už tu dostaly do takového levelu, že každý večer sedí u toho a načítají to. Já říkám, holky, nečtěte to. Nečtěte to, nezabývejte se tím, protože to nás někdy už limituje dále v tom, abychom komunikovali s těmi rodiči v té neutrální rovině, protože si říkáme, aha, takže oni se tam o mě tohle psali, a je jasné, že nás nikdo nemůže dehonestovat, že máme právo na ochranu osobnosti, ale také je třeba si uvědomit, že někdy ten rodič zažívá obrovský strach. Oni, když nám dávají dítě do mateřské školy, tak vlastně taky jako děti mají adaptační fázi a mají strachové reakce. Když přicházejí do té mateřské školy, tak dneska už je v psychologii popsáno naprosto standardně, že těmihle strachovými reakcemi trpí i ten rodič, a že i ten rodič má adaptaci na tu mateřskou školu, protože nevždy se odpoutá dostatečně a odpoutává se postupně a má strach, aby někdo jeho děťátku neublížil, aby něco nebylo, tak že to bude neadekvátní, a má pocit, že se ho tam dotýkají některé věci a podobně.
Tak Radka píše, samotnou mě překvapilo, jak mě sebrou pomlouvání naší školky na sociální sítě. I když se tomu člověk zasměje, tak to cítí jako obrovskou nespravedlnost. Prosím vás, to je naprosto v pořádku. To je normální, že to cítíte jako nespravedlnost, protože vy děláte všechno pro to, aby to bylo úplně nejlepší. Děláte všechno pro to, aby to bylo skvělé. A když pak někdo spustí kampaň, někdy je to opravdu kampaň, a pak je dobrý tu kampaň zastavit. Jo? Ale já se setkávám s tím, že je to opravdu o tom, že se někdy ti rodiče dostanou do toho, že se nechají navzájem ovlivnit a pak spustí opravdu takové věci. A dokonce se setkala jsem se i s tím, že jedna paní učitelka se tam přihlásila jako mamka do jedných těch mamin a napsala obranu té školky a oni ji vymazali z toho serveru, zabránili ji v přístupu. Ivana píše, mohla bych vás poprosit o uvedení základních principů strategie vedení z rozhovoru s rodičem. Určitě jo. Určitě to mám dále v prezentaci, jo? Takže pokud vydržíte se mnou ještě tu hodinku, tak se k tomu stoprocentně dostaneme. A pokud mu chceme sdělit i něco nezrovna příjemného, já to tam mám nastaveno, abychom se i odrazili. Nicméně, ta strategie vedení rozhovoru s rodičem, já na to mám celý 8-hodinový seminář, protože ono to není jako Ungeles Tangeles, tam si musíme uvědomit spoustu faktorů a když tak se i můžeme, částečně můžeme vhlédnout do toho, jak se chovat třeba k tomu rodiči v agresi, protože se setkávám s jedinci, kteří jsou velice agresivní a pak potřebujeme s nimi komunikovat tak, abychom nejdřív deeskalovali jejich emoce. Tak Martina píše, nám se jednou po prvním dnu ve školce objevila na Facebooku od jedné maminky informace o tom, jak se měl její syn poprvé ve školce nejet, nepil, nemočil. Uh-huh. Pokud tuhle informaci zjistím, můžu si vyžádat komunikaci s maminkou, třeba mezi 4 očima, nebo já vždycky říkám, že mezi 6 očima je to lepší, když pak mám svědky, tak požádat maminku, jestli bychom si s ní mohli popovídat ředitelně a říct si, že by bylo dobré, aby nejprve ty požadavky sdělovala nám. Je to o tom, že v tu chvíli musím v sobě potlačit takový ten stek a opravdu jít do toho, tak já si s tebou zkusím popovídat normálně. Někdy ten rodič jde do agrese, protože se cítí ohrožen, ale o tom, jak už jsem říkala, to nejde ve velice krátkém časovém úseku to popsat, ale budu se snažit vám popsat i to pochopení toho rodiče a podobně. Miriam píše, že nejlepší na adaptaci rodičů je nekonečné loučení a ještě pusu. Já těm rodičům říkám, že to je pro ty děti opravdu velice, velice těžké a že důležité je třeba si nastavit něco, aby si pořád nedávali ty pusinky, aby nestahovali ty děti k sobě, aby třeba si nastavili, že se rozloučí doma a pak si s tím dítětem třeba podali ručičku, aby už tam byla větší vzdálenost, jo? Aby tak jo, anebo pojď placáka a tak, aby už se tam jako nevraceli pořád k těm těsným obětím a k těm pusinkám, protože i to děťátko nám neuvěřitelně rozhazují. Tak, máme za sebou celou první hodinu webináře. Já bych si dovolila udělat 5-minutovou pauzu, kdy abyste si mohli i vy uspokojovat svoje fyziologické potřeby, abyste se mohli protáhnout, vyčůrat. Nicméně nechci ztrácet čas, tak jestli můžu poprosit, že se sejdeme v 18.05. Jo? Jak se v takovém případě bránit rodičovské šikaně, když dojde do extrému a rodič v nějaké osobní křivdě požaduje například odchod pedagoga, ačkoliv vše bylo prokazatelně v pořádku. Lenko, to je velice složité. Musí se za to postavit vedení a opravdu tomu rodiči musí předložit veškeré šetření, co ten rodič napadá, kdy ten rodič říká, toto je špatně, tak opravdu se s tím rodičem sednout, dokladovat mu, že to tak není a ty doklady získá lehce ředitelka školy třeba tím, že tam jde na hospitaci, že je tam vzájemné sdílení, že je tam nastaví několik těch kritérií, udělá si třeba nějaké
artefiletické aktivitky s dětmi a vlastně těm rodičům řekne svůj názor. Samozřejmě pokud ten rodič nemá právo požadovat odchod pedagoga, rodič nemá právo rušit pedagogovi pracovní poměr. Je to vždycky o tom, aby to vedení za vámi stálo a aby to vedení dokázalo i v tu chvíli říct a dost, jo? Dát někdy tu stopku. Někdy opravdu je to o tom, že pak potřebujeme nějakého facilitátora zvenčí, ale to už jsou opravdu takové ty už šílené reakce, kdy... Dokonce já se setkávám s tím, že rodiče jsou dokonce schopni si dneska i na nějakou konzultaci přivést svého právníka. Dokonce na základkách se setkávám hodně s tím, že jsou ochotni poslat právníka za sebe, že škola vyzve třeba, základní škola vyzve rodiče na jednání a oni pošlou právníka za sebe. A dokonce se setkávám s tím, že i několik právních kanceláří nabízí, chcete, aby vás škola otravovala, pokud ne, tak my vás zastoupíme v jednání se školou. To je velice problematické, rodičovská odpovědnost je nepřenositelná. Nicméně, pokud někoho určí jako svého právního zástupce, tak se ho může vzít sebou. Ale to už jsou situace, které jsou úplně za rámec toho normálního běžného chování. Lucka se ptá, jestli rodiče můžou nahrávat rozhovor. No, je to velice problematické, protože nejsem právník, jo, to v žádném případě. Nicméně několik právních verdiktů, kdy někteří právníci říkají, že pokud vás rodič bude nahrávat, musí to oznámit. Někteří říkají, že jsme veřejná instituce, a protože jsme veřejná instituce placená ze státních peněz, takže je to v gesci toho, že vlastně je to služba veřejnosti. Já si myslím, že není fér, když nás rodič nahrává a myslím si, že to není v pořádku, že máme právo na ochranu osobnosti, byť pracujeme ve veřejné instituci, ale vždycky bychom se měli chovat tak, aby nám nevadilo, že si nás nahráli. No, tak to jenom předtím, než půjdeme na chviličku na tu přestávku. Jo? Už nám utek kousek z přestávky, nicméně v 18.05 budeme 100% pokračovat.